Čus lidi, jsme zpět v Let's Play Bajány komendou. Protože je čtvrt na jednu ráno. Všichni už spí, takže dneska to bude trochu klidnější. Než každý jiný díl. Jak jistě víte, skončili jsme tady v té jeskyni. Uvidíme, co nás tady čeká. Zatím to nevypadá nějak nebezpečně. Bude tady na Adribe nějaký epický jump. Tak pozor, epický jump. Uí. Jo, tak tady to bude zajímavý, to bude dobrý díl. Nevím tedy, jestli z hlediska mého komentáře, alespoň podle gameplaye. Tunely. Zajímavý. Spíš než jako tunely mi to připadá jako jeskyně, ale... Nevadí, nevadí. Tak kde jsou nějaký vojáčci? Přece tady nějaký budou. Nebylo by to přece až taky lehký. Nebo jo? Zatím to vypadá docela v pohodě. Zachyť se tam. No tak jo, nějaký dveře. Co s tím máme dělat? Asi je otevřít. Proč jak by tady byly? Nebo vyběhnou vojáčci? Nebo se taky nic nestane? Že purpurový Matrix? Nebo co to tam bylo? Nechci jsem si to přečíst, přečtu si to až potom. Až se na to video podívám po druhý. Ale no tak. Budeme bojovat dneska nebo ne? Zítra asi budeme pokračovat v Plants vs. Zombies. Kdyby se někdo ptal, tak aby se nikdo neptal. O, tady to je zajímavý. Protože už nás čeká jenom dva levely z první příběhové kampaně a pak půjdeme na minihry a tak dále. Ne? Tudy nemám mít? Jste si jistí? Asi jo. Co tady nějaká kláda? Takže vypadá to na nějaký hopstací level dneska. A tam vidím nějaký tajemný symbol. Vezmu tajemný symbol. 26, kde jsem vzal ten první. A nebudu se tím zabývat. Ještě sebral jsem? Jo, jsem asi... Jo. Možná. Slyším nějaký divný zvuky. Ale... Nic se tady neobjevuje pořád. Kde? Kde? Mě taky připadá, že se mu to jenom zdá, protože já tady žádnýho nevidím. Ne, chyť se, ne, už myslím, že se nechytíš. Ale tady žádný odstřelovač není, co zase meleš. Já vím, určitě se každou chvilku objeví, že jo, ale... Teď tady není. To je tak těžký. Velice těžká pasáž. Na druhé straně se radši ani nebudu pokoušet zachytávat. Tudy. Jo. A co teď? Co teď? Jo, jasně, chápu. Nemusíte mi to říkat. Možná jste mi to řekli. V duchu jste si to řekli, ale... Nejspíš ne, protože vy jste tak hypnotizovaný tou úžasnou grafikou, která vás obklopuje. Ne. No, moc se neraduj, málem si umřel. To tě asi nezajímá, že? Dneska to nebude zase až tak výborný díl. Protože dneska jenom skáčem různě, chytáme se, přitahujeme se, vyšvihujeme se, se tomu tady říká, ne přitahovat se. A nikdo po nás nejde, žádný ostřelovaček, říkal tady náš úžasný Spencer. Počkat, to teda vyhodit. To jde vyhodit. Tady určitě něco bude. Proč by to jinak šlo? Jo. Aha, takhle. Jo, jasně.
Počkej, odhození se mi vrátilo až teď, já už to myslím použil v minulých dílech, ne tady to. Aha, to asi není odhození, ale. Moment, ve vzduchu tím žongluj. Ale to je ono, no tak to už jsem používal, ale. Jo, proč mi píšeš, že se mi to vrátilo? Tak co vás tu čeká, doufám nějaký vojáček taky. Ať se taky trochu zastřílíme. Tady to všude rozpadlý. Ale to je asi tak všechno, co se tady dá vidět. Nevím, co bych tomu víc dodal. Jo, tady to je už zajímavější. A taky jsme za prvním loadingem. Dneska asi pokročíme trochu dál, protože to není vůbec nic těžkýho. No, tady už to zase až tak účastně nevypadá. Proč je tady ta zelená mlha? Nevím, ale nezajímám se o to, protože mi to nic nedělá. To mě ještě nikdo neobjevil, nebo jak? Co to letí dolů auta? Cože, na koho starého? Jo, už vím. To byla ta fantastická epická cutscena. Kvůli který si YouTube myslí, že to je video někoho jiného. Kudy teď, sakra? Asi dolem, jde to? Jde to. I když nevidím jediný důvod, proč by to nešlo. Ale hry si vždycky najdou nějaký důvod, proč něco nejde. Je to skoro v každý. Teď mě sice žádná nenapadá. Ale nějak by mě napadlo spoustu her. Ale no, tak to tady vážně nikdo není. Bo musím za něco házet, jo. Hele. Jo, aha, a to je náš nejméně oblíbený nepřítel. Zrovna ty. Ale hele, máme tady balvany. Takže to možná bude trochu lehčí, kdybych se do něj trefil. Tak pojď. Já ti jdu zničit. Oh. A nebo ho nezničit mě. Aspoň trochu akce do toho máme. Počkej, proč neodpolož ty kameny, dělej. A ne dva najednou. Dobře, dva najednou, když chceš. Či mu to nic neudělalo? No, tak myslím, že rozstřílet to asi není vhodný nápad. Musím něco hodit, tady už nic není. Může něco můžu dát jen bum. Já mu ani neubral ani vůbec nic, prostě nic. Ale zkusíme to takhle. Drž se! Ne, tam nechoď. To je epický find vždycky tady z polycrafty. Nenávidím polycrafty, nejhorší věc, co kdy mohl kdy vytvořit. Ale no tak... Dej mi taky trochu příležitost. Přeskočím to. Jo, to čumíš, co to jsi nečekal? Aha, tak možná čekal. Každopádně. Na něj to hoď. Říkám na něj, ne vedle. Můžu mu zdrhnout. Doufám, že jo. Protože já ho nezničím. To je na mě moc dobrý. Aha, a možná taky zničím. Nezničím. Jedině, že bych ho rozstřílil tady tou pistolkou. Tak jo, hele, jde to. Yeah! Jo, nikdo jiný nedokáže rozstřílet polycraft pistolkou. Možná jedině Chuck Norris by to dokázal. A ten by nepotřeboval ani pistolku. A hele, už je to tady. Hurá, naši oblíbení vojáčci standardní velikosti. Ne, který tady vosu vůbec nemůžu dostřelit. Takže k ním jdeme blíž, pojďte ke mni. Hello. Kde je ten druhý tady? Hello. No, aspoň konečně trochu akce. To trvalo, než mě objevili. Jo, tak to musíme udělat. Speciálně pro vás, a sakra. Tak nevím, jestli se vám to líbilo zrovna. A aspoň houká alarm. Kolik vás tady zase je? Tak pojďte na bitku. Jasná férovka, jo? Sikanská férovka zase.
Jeden proti sedmi, nebo kolik jich tady bylo. Tak. Ale stejně to nemají žádnou šanci. Protože už udělám tohle. Jaký pohled? Epický pohled. Hele, výsadkáři. Kam dopadnou? Nikam, kdy budu moc zabít samozřejmě. Už za váma jdu, jsem rychlejší než vy. Pohybuji se tak rychle, že vy ani nedokážete přistát přede mnou. No dobře, jak přistali přede mnou. Ale ne tak, jak by si asi představovali. Že vojáčci. Hele, ještě jeden vojáček. Ha, už mi to míření jde líp než na začátku, co myslíte? Proč musím těma tunelama? Protože tam je asi radiace, že? Tak je divný, že se nedostala sem. Aspoň si chvilku užijeme skákání bez ní. Tudy. Tak o čem bychom si povídali za tím, co budeme tady skákat? Viděli jste můj nick v posledním Tifovém videu? Doufám. A bude ještě i v tom dalším. Připojuji se k němu docela často na Team Fortress. Hele, loading screen, ani jsem ji nečekal teďkon. Taky byste mi mohli napsat, jestli chcete na livestreamu pořád. První pořad by byl Hexball, že bychom vždycky hrali. Aspoň jednou denně, ne jednou denně, jednou týdně, možná dvakrát. Ale ne, Polycrafty, a dokonce dva. Jo, to bys mohl. Třeba tu fantastickou bazuku. Chcete Hexball? Aspoň jednou týdně na livestreamu? První livestream pořád? Utěkaj! A už mi něco poslal. Kde to je? Tamhle. Co to je? Co to je? Nepoznám to. Co to zase je? Co s tím dělám? Jo, výborný. A tu bazuku bys mi poslat nemohl, to bylo mnohem lepší. 4. Neschazuj mě dolů. Fuck. Haha, už jenom dva náboje. Už jenom jeden. Jaká šťastná rána, to byla nešťastná rána. No spíš jako ráda ze skillu, jestli jste mě dobře pochopili. Tak ještě jednou potřebuji s ním něco províst. Ale to bude už v souboji na férovku. No, na férovku moc ne, ale... Přesto si s ním poradím. Aspoň doufám. Jo, střílení ze vzduchu. To dokážu pouze já. A Polycrafty. Ale ty jsou na to vystvořený. Co to je zase za slovo? No, vystvořený, jo? Jsem jako dotázky. Já se tím nemůžu ani přiblížit. Máš tady pro mě nějaký epický náboje? Toho granátometu? A ty? Nemáš je ty? Nemá. Hele, počkej, tam je něco. Nebo to je ono. No, za pokus nic nedám, že? Co pak to je? Hiker, tak to je fantastický. Ale možná, že bych ho dokázal zničit hikerem. Tak pojď. Jo, tak to půjde. A Polycraft je down. Hele, nezdá se mi to, nebo jsme zatím procházeli bez jednoho jediného failu. O, teď jsem si zbytečně vystřelil náboj. Nabourat, aha, on tady ještě jeden. A druhý. A třetí, jak vidím. Výměna zbraní, boom. Co to sakra bylo? No trochu jsem zakřiknul, že procházíme bez failů, ale tebe jsem tam vážně nečekal. Kde to? Zase ty Polycrafty? Dobře, takže trochu zrychlení, jo? Look alive. You have incoming Polycraft. Spencer, I'll see if I can get you anything. In the meantime, keep moving. That's a Bulldog grenade launcher. Keep some distance between you and the target.
That dog barks pretty loud, if you catch my drift. Haha. Jo. Tohle je pána díl. Ještě jedno zrychlení, jestli se mi to nepovede ani teď, tak už dáme střih. Aby jsme zbytečně nezabrali tuny videa. I když teď máme sice neomezený limit, ale ten hodinový speciál trainu, to bylo celkem něco. A vlastně ani nezrychluji, hodně si sám zatím povídám jenom. Protože to bylo za A. Asi 2 hodiny se to renderovalo. Pak se to 3 hodiny dávalo na YouTube, přes 3 hodiny. No, a to zabere celkem dost. Tak ono 3 giga. Není taková sranda. Nechte mě na pokoji aspoň na 10 sekund. I když to by mi moc nepomohlo. Už jste pro ten fantastický granátomet. Jdeme na to. Tak pojďte na mě. Je, nečekal jsem, že spadnu. Vedle. Ale no tak nechte mě, říkám. Já tak nenávidím tady ty polycrafty. To jsem myslel, že ty biomechové jsou špatný, ale tohle je mnohem horší. Ježiš. Ne, žádný rakety po mě střílet nebudete. Nebo budete, ale ne na mě. No třeba takhle mi to zcela dostačující. Au. No já už myslím, že se ani do jednoho netrefím. Aha. Tak a teď to bude férovka. Hrozná. Takže stáme na férovku, jo? Na polycrafty proti mně. K tomu ještě mě střílí bojáči ze střechy. Ach jo. Nemáte doufám tak dobrou inteligenci. A byla to jenom náhoda, že jste se rozdělili. A dobrý, jeden je dole. Chcípni. Dobrý. Teď už by to mělo být dobrý. Opakuju, mělo by. Viděli jste minulý... Ne, to nebyl můj minulý pokus, to už byl můj předminulý pokus. Můj minulý pokus skončil docela rychle, ale proč letíš dolů? No jo, blbý bojáčci, co to zas je? Nejdřív jsem měl říct boti, a pak bojáčci. A vznikají z toho vždycky takovýhle fantastický slova. Dotázky. Bojáčci. No třeba se mě bojí, že jo? Jakýho minového pole? Tady žádný není. Nebo aspoň žádný nevidím. To jsem nechtěl udělat. Chtěl jsem se tady trochu rozhlídnout. Jak se to vám asi podle vás dostat, že tady všude radiation. Tudy můžu? Odpověď na mou otázku je? Ano, tudy ti dovolíme jít. To jste hodní vývojáři. Tady by měl být konec. No, máte štěstí. A ještě byste mi ho nepovolili. Možná, že tady asi ukončíme díl. Já se jdu podívat, kolik nahrávám, když to budeme pokračovat pak tady, jo? Takže zatím hejpaněte, uvidíme se zase někdy.